Naše následující reportáž přináší především spoustu adrenalinu. V Tanvaldu došlo opět po roce na veřejnou sportovní demolici automobilů. V Tanvaldské kotlině se odehrál v pořadí již 4. ročník tradičního autošťouchu. Jedná se o závod, ve kterém dochází k demolici aut. Jezdí se to na body, samozřejmě máme tady rozhodčí, máme tady záchranný týmy, kdyby se něco stalo a chceme tím pobavit diváky a udělat něco pro tenhle kout země, aby se tu ty diváci scházeli, aby ty lidi prostě přišli a přišli se nějakým způsobem bavit. Závodníci se stávají většinou ze standardních závodníků, kteří už jsou prostě léta tady, jezdí s náma, pak se na ně nabalují samozřejmě nováčci. A auta si každý nechává, když jim projde technická kontrola, tak si ho nechá, neodevzdá ho do šrotu a odevzdá ho až po tomhle závodě, který ho zlikviduje totálně. Já jsem vlastně hlavní porotce, který rozděluje ostatním porotcům čísla, aby si pohlídal každý svoje auto a dohlídl na správnost šťouchů. Už jsme tady měli dneska i diskvalifikaci, kdy se šťouchalo v zakázaném území. Bodujeme, vlastně za dojezd prvního do cíle je 5 bodů, za každý šťouch je 1 bod a diskvalifikuje se za záměrné šťouchnutí do dveří řidiče. Kategorie jsou vlastně 2, jsou to muži a ženy, jsou klasicky první 3 místa hodnocený. V kategoriích i mužů, i žen. Já bych řekl, že to je jeden z mála podniků, který sem do kotliny přivede tolik lidí, jako tady je dneska, bylo tady minule a bylo tady předminule. Já bych chtěl poděkovat úplně všem, který se na tom podílejí, to jsou diváci, to jsou závodníci, ať je to realizační tým. Všichni pro to odvedli maximum, samozřejmě diváci jsme spokojení, že tady jsou a jsem hrozně rád, že prostě všichni závodí v duchu fair play, i přesto, že je to demoliční závod. Krev